Čau, já jsem Danny. Čau, já jsem Siki. A jsem GM číslo 8. Colorado Avalanche. Colorado je jeden z týmů, který neměli zrovna klidnou off-season. Je to určitě zajímavý. Draftovali brzo. No, vlastně, draftovali relativně brzo. Jak se to vezme? Pozdě. Mohli draftovat, pro ně draftovali pozdě. Draftovali vlastně z nejhorší možný pozice. Ale přesto to byl čtvrtý pick. A vybrali dobře. Vzali Byrema, což by měl být nejlepší. Spadl do Klína, no, přesně tak. Ale měl by to být nejlepší obránce, který byl na letošním draftu. A tím tak trošku přeznamenali trade Barry Kedry, protože to jejich obranný jádro, který v minulý sezóně tvořil Barry a Girard, tak teďka k němu přibyl ještě Cale Makar, který už loni v playoff ukázal, že ten hokej na nejvyšší úrovni pro něj nebude problém a opravdu tam se očekává velká zářná budoucnost. A teďka ještě teda draftovali Byrema, takže Barry už nebyl tak potřeba, a protože začínalo vyplouvat najevo, že on bude chtít, nebo takhle s tím marketem, jak roste, tak by Barry mu museli dát hodně peněz, což by pro ně nebyl úplně problém, nicméně oni potřebovali zaplásnout velkou díru na pozici druhého centra a tak prostě zvedli telefon, zavolali do Toronta, nebo to bylo opačně, nevím, ale došlo k výměně Tyson Barry za Nazema Kadriho. A je to jedna z těch výměn, už jsem to říkal, je to jedna z těch výměn, který opravdu dávají smysl pro oba dva týmy, takže mě trošku líto, že Barry nezůstal v Colorado. Na druhou stranu jako jsem rád, že tam přišel Kadri, protože to bylo potřeba, a takhle po McKinnonovi má Colorado druhého centra plnohodnotného. Jenom prozradím, že si Kim měl Barryho moc rád. A ve fantasy jsem ho měl párkrát. Sice jakoby udělal mi, já jsem s ním většinou dobrý trady, no. Přesně. Jakoby stáhnout si ho, když udělá nějaký dobrý bodový série a potom ho poslat těsně, než se zraní. Jako, přesně. To je důležitý, no, tohle to umět. A sorry, kluci, s kterýma hrou fantasy, stává se to. Ne, sorry, Danny. To jsem si trošku přerušil, no to nevadí. Dál ten manžel doplnili o Burakovského. Kedr se ještě říkal, že druhý centr, to je rozumná volba, že může hrát, myslíš, druhýho centra dobře? Určitě, jo. Určitě. Tak on hrál druhýho centra v Torontu předtím, než přišel Tavares, a dal 30 gólů, takže já si myslím, že víc asi od druhého centra ani chtít jako moc nemůžeš, no. Myslím si, že určitě to zvládne dobře. Pokud zůstane v hlavě v pořádku a nebude někoho narážet na hrazení úplně bezdůvodně a nebude muset čelit dalším suspenzacím. To nevím, jestli jsem to řekl dobře, to slovo. Suspendacím. No, se stává, prostě se přeřeknu. Dál to doplnili o Burakovského a Donskoje. Myslím, že Burakovský dobře doplnil ten mladý tým Coloréda. Trošku mě překvapilo, že mu dali smlouvu jenom na jeden rok. Já myslím, že to udělali naprosto dobře. Jo, jakože ověřit si ho, no, a potom mu dát. Tak je dobrý, že on bude. Z nějakého důvodu se propadl do čtvrtý liny v rámci Washingtonu. Důvodně vlastně reference, že úplně ta nejtvrdší jako dřina, zase jako mu za stolik nevoní, talent má ohromnej, to všichni víme. Už ale není ten jako mladíček, který se má vyvinout, už to by to měl být ten co týpek, už ukazuje. No, co už ukazuje. Myslím si, že roční smlouva je pro Colorado jako dobrý rozhodnutí. Dobrý rozhodnutí. Si dobrý, to je z toho pohledu, že on bude restricted free agent po sezóně, takže vlastně jim stejně nemůže plátnout úplně jen tak. Kdyby to byl unrestricted free agent, tak je ta situace asi trošku jiná. A Donskoj, myslím, že dobře doplnil tu depth chart na futoku Coloréda. A celkově prostě ty pohyby na rostru Coloréda jsou hodně dobře promyšlený a Joe Sakic dělá fakt dobrou práci jako generální manažer. Situace, která je pod platovým stropem Colorado, je určitě závidění hodná. Myslím si, že žádný tým v lize by se nezlobil to mít podobný, protože tomu vévodí kontrakt Nathana McKinnona. A Nathan McKinnon, jako to je pro mě třetí nejlepší centr v lize po McDavidovi a Crosbym. A určitě jako to není to velký rozdíl. A má je podepsaný za 6,3 milionů, ještě na 4 roky. To je jako z mého pohledu nejlepší value kontrakt v lize. Druhá nejlepší smlouva. Nejlepší má Marchand, podle mě. Marchand. Na 6 míčů, ještě to stáhli o pár set tisíc dolů. Dobře. Taky exkluzivní křídílko. Myslím, že tady ty dva mají nejlepší smlouvu v lize. No, já si myslím, že McKinnon je ještě důležitější pro tým než Marchand pro svůj tým. Takže pro mě to je první nejlepší. No, pro tebe druhá. A je dobrá prostě. Je dobrá. Smlouva McKinnona je docela dobrá. Jo. Docela dobrá. Je fajn. Já jsem říkal, prostě Colorado, že se takhle zbavili nutnosti podepsat Barryho za rok, dostali Kedryho, který je podepsaný, a toho prostoru pod platovým stropem mají opravdu hodně,
takže pro ně nebude problém podepsat Rantanena. Nevím, kolik přesně mají, ale mají opravdu hodně, protože tam mají málo hráčů, ale nepodepisou žádný velký kontrakt, takže toho prostoru je hodně a neměl by pro ně být problém podepsat Rantanena a zároveň za rok prodloužit smlouvy třeba samu Girardovi, což je určitě. Ne, tomu se prodloužili, se pletu. Girarda už prodloužili, dostal na 8 let za 5 milionů. Nejsem si jistý, takhle z hlavy. Jsi to tweetoval? Tweetoval, to bylo dobře, to bylo dobře. Ověříme, postřihu vám to řeknem, ale podepsali sama Girarda a je to určitě super krok. A celkově ta situace je fakt zdravá. No, já chci říct ještě otázku k tomuhle, na kolik podepíšu Mika? Mika? No za 10. Za 10? Dostane 10. Dostane 10. Já bych řekl dokonce, že i 11 dostane. No, uvidíme, jak to dopadne. Oni jako všichni čekají na to, za kolik podepíše Milner, ale to vypadá na dlouhý lokte, takže si myslím, že Miko by mohl být ten z těch, možná ten první, kdo to práskne a podepíše podle mě za 10 až 11. Já zase nemyslím, že by měl dostat víc peněz asi než Panarin, takže ta smlouva Panarina bude taková... Stropovka? Stropovka, no. Uvidíme, já myslím, že 11 pro Mika je reálnej, no. Reálnej, jako reálnej deal. Tak prostě. Panarin dostal na 11. Přes 11. Tak 11, 11 to by mohlo být. Silnou stránkou týmu Colorado je střílení gólu. A to už vlastně, začíná to už v obraně, protože ty obránci jsou hodně kvalitní do ofenzívy, přestože to jsou obránci a to se projevuje třeba v přesilovce, protože oni to měli teda na svých betrech Berry, ale i Girard ukazoval ve druhý přesilovce, že on na té modrý léně umí docela kouzla a nevadí mu udržet ten puk v útočném pásmu a potom ta přesilovka, což je podle mě jakoby možná ta vůbec největší silná stránka Colorada, je hodně zabijácká a obzvlášť, když jsou na domácím ledě, tak soupeři nechtějí přijet s tím, že by si měli jít sednout na 2 minuty do penalty boxu, protože to smrdí, no. To smrdí. Takže přesilovka je opravdu dobrá. A myslím si, že odchod Berryho se na kvalitě té přesilovky za stolik neprojeví. Odchod Berryho? Odchod Berryho, protože ten řídil první přesilovku, tak teď, když tam bude Girard, tak si myslím, že ta přesilovka jako nepůjde o tolik dolů. No, já myslím, že to potrvá, než... Jako on to tam zkoušel už v loňském roce. Těžko říct, myslím si, že možná úroveň přesilovky nepůjde zase tak razantně dolů, ale myslím si, že kvalita jejich zadáků, co týče do ofenzivy, to chvilku potrvá. Protože jasně. Ještě než Makar a Bowen Byron jako dorostou do těch rolí, do kterých hodně očekávají. Myslím si, že vývoj obrany tím, že odlešel Berry o několik let prodloužili, než budou jako úplně top. Jakože ty útočníky mají na takovém levelu a než ty obránci dorostou, tak to chvilku potrvá. Jasně. Ale ono nejde jenom o řídícího důstojníka nahoře, že jo? Na vrchu útočníků. Jakože ty 4 útočníků vepředu je dobrá. Je fajn. Je fajn. Co se slaben Colorada týče, tak... No, těžko říct, jako asi úplně slabinu. Občas mají problém s defenzívou. Ale Grubauer se jakoby ke konci loňský základní části rozchytal do výborné formy. Já možná s tou slabinou si právě myslím, že minimálně první týdny a měsíce jejich obrana bude v zásadě neskušená. Především a i vzhledem k tomu, že se dá očekávat, že tyhle ty mladí hráči dostanou velký minuty právě proto, aby se obouchali, což může ale paradoxně že mít za následek lehký výkyvy výkonu, což je normální v tomhle tom jako především u obránců. Ale na druhou stranu potom se bude skvělé ovoce, takže to je taková krátkodobá slabina toho manšaftu. Jinak se nedá říct, možná bych řekl toho golmana, no. Že Grubauer ukázal, Grubauer ale teď nevíme, jestli to je ta jednička. Ta, jakoby ta fakt přesně, jednička, ano. Ta fakt jednička. Jakože to jednička bude pro tu sezónu, ale jestli to je ta, která to jako opravdu na svý bedra vezme. A pokud to nevezme, no tak je tam připravený, viď, kloušek, který je schopný jako zaplácnout, protože dvoječka. Z Francie? Těžko říct, jo. Z Francie? Mixík, ne, Čech to je. Mixík. Čech to je. Ale Francouz. No z Bordeaux, no. Čech z Bordeaux. Čech z Bordeaux, no. Pavel Francouz na pozici dvojky, jasně vtipný, daný. Jsem vtipný, jak blázen dneska. Varlamov odešel a dvojka bude jasně Čech z Bordeaux, Pavel Francouz, no. Pokud by se Gine, to kruj, tak to byl to je prostě for, no, musíme se održet, musíme to prostě vyvinout prodat. Tak, než to bude vtipný. Prodat, no. Vidím se nám to nepodařilo tam dotáhnout. Ale pokud bys neměl zájem, nás kroutí za kamerou, kamerama. Nejte do komentáře zase nepovedenej for, jo.
Ať víme, že tohle to cestou se příště vydávat nemáme. Minule se to objevilo na Twitteru, nebo vedený. Je to tak, je to tak. No to a, jsme rádi teda. Jo, a tentokrát, kdyby, že to teda nebude třeba Čech z Bordeaux, ale Čech z Anžů. To je vtipnější třeba. Jako jo, že to třeba změníme potom, kdyby to jako nefungovalo. Dejte nám prostě takhle vědět, hashtag nepovedený for. Nepovedený for. Ale samozřejmě jsme rádi, že Francík, Pavel Francouz dvojka bude, že dostane místo a mohlo by dostal to, důvěru. Dostal důvěru a že to třeba 20-25 zápasů za sezonu by to z toho mohlo jako vykvést, možná klidně i víc. Což by bylo super. A takže mu... Jsem zvědavej. Pojďme za to, podrži palečky. Jsem zvědavej. Podrži palečky. Palečky. Co od nich očekáváš? Colorado bude na podobné výkonnosti jako loni. S tím rozdílem, že mají druhýho centra a Donsko je, který podpořejí to secondary scoring za tou první lineou. Proto si myslím, že je klidně reálný, že jejich základní část si myslím, že bude identická, že bude stejná, ale v playoff můžou být daleko, daleko lepší. Protože si myslím, že když ten manšaft půjde dobrým směrem v základní části, tak potom krátkodobá třeba akvizice pro playoff, třeba do zadních řad, zkušenýho hráče přivíz, který zase ukáže směr těm mladíkům, co se vždycky hodí, především v playoff, je reálný. Myslím si, že Colorado je jeden z... Tady bude zní blbě. Jeden z nejčernějších koní, který pro příští sezónu jako v NHL je. Já je takhle vidím. To doufám, že nám to YouTube jo, ne to nestáhne. Nestáhne, jo. Tak je to jeden z největších hnědáků. Hashtag. Hashtag hnědák. Ne. Hashtag nepovede. No, takže... Ne, prostě Colorado černý koní, já bych tomu měl taky jako ještě trošku... Mám tomu co říct. Já jsem... Před začátkem free agency jsem říkal, že Colorado je jednoho Panarina od finále konference. Myšlo tak, že Colorado taky bylo v tom mixu a v boji o Panarina. Já jsem doufal, že tam půjde. A že vám bude ten poslední díl skládačky. A myslím si, že kdyby Panarin přišel do Colorado, tak Colorado je jedním ze dvou nejlepších týmů v západní konferenci. Easy. Jenže Panarin nepřišel, takže tady to je irrelevantní. Ale to znamená, že Colorado prostě... by mělo najít nějakýho hráče, který opravdu je game changer, protože pod tím platovým stropem ten prostor mají a ať ho využijou. Uvidíme, jestli byli jednoho Kadryho od finále Stanley Cup. No, já tak to už jsem věděl, že tam, nebo vlastně jsem nevěděl. A tak jednoho Kadryho se Panarin trošku lepší než Kadry, ale Colorado zajímavý tým a budou v playoff. Hnědej kůň jak blázen. Budou v playoff. Jak jsem říkal u Karoliny. Tak Carolina, Colorado a Florida jsou pro mě tady ty týmy, který mají to mladý jádro a už můžou být nebezpeční i v playoff. Ale Colorado je nejdál z tady těch tří. A to myslím tím způsobem, že oni už musí být agresivní. Oni už ten prostor pod platovým stropem mají vyčištěný. Oni tam nemají žádný špatný kontrakty. A už ukázali, že v playoff, teďka byli dvakrát po sobě v playoff, loni se dostali do sedmého zápasu San Jose. A jsou fakt v pozici, kdy opravdu, když udělají dobrý posílení na uzávěrce přestupů, tak můžou jít fakt all the way, protože s tím, jaký výkony ukázal Nathan MacKinnon loni v playoff, že to je opravdu ten hráč, který se z toho playoff jehož výkon roste ještě. Přesně, ještě to naroste a opravdu je ten lídr. Já řekl jsem to. Přesně jsem to řekl. Je to lídr, který ten tým ještě pozvedne. Takže když to doplňují o nějakého jednoho hráče nebo dva hráče na uzávěrce přestupu, jako to loni udělal Boston, tak si myslím, že klidně můžu jít all the way. Takže teďka už pro Colorado je na čase být agresivní a jít si potom. A co je teda dáda? No, být agresivní. Být agresivní. Být agresivní. Aha. Protože v loňský a předloňský sezóně Colorado na té uzávěrce přestupu, přestože ten prostor měli, tak nebyli v té pozici nákupčího. Spíš jako by to hráli chytře, říkali si, OK, budeme v playoff, ale úplně asi nemíříme na tu nejvyšší příčku, ale teďka už by měli, protože ten tým je poskládaný tak, že na to mají. Na prostě první dva centry, mají fantastickou první formaci, mladá obrana, která se bude rok co rok zlepšovat, golman, který loni ukázal, že v playoff, taky se z toho nezblázní, takže fakt není už na čase, není na co čekat. Tohle bylo Colorado Avalanche, příště Columbus Blue Jackets.